tomhle tom videu vám budu vysvětlovat, co to je programová manipulace s STL soubory nebo programová manipulace s triangulární meší. Než se do toho pustíme, jenom v rychlosti zopakuju, na minulém cvičení nebo případně nějakým minulým videu, pokud se koukáte jenom na videa, v případě našich materiálech, který pokud jste přišli jenom na YouTube, najdete odkázaný pod videem, jsme se bavili o práci s 3D modelama ve formě meší. Vysvětlili jsme si, co to je trojúhelníková síť, neboli triangulární mesh. Nehezky česky, ale spíš to tak používáme z angličtiny. Je tady nějaká topologie toho, že tam jsou nějaký vrcholy, hrany, facety, polygony. A pomocí programu NetFab Basic jsme klikali myší na jednotlivý ty trojúhelníky. Něco jsme s nima dělali, opravovali jsme mesh nebo něco takového. Ale šlo o to, že jsme přistupovali k tomu problému manuálně, vizuálně, viděli jsme tam ty jednotlivé trojúhelníky. Vybrali jsme si, tenhle ten trojúhelník chci dát pryč, nebo tady chci nějaký trojúhelník vyrobit. Protože jsme kurz na Fakultě informačních technologií, a předpokládáme, že naši studenti programují, tak jsme zařadili do předmětu 3D tisk tady tohle cvičení na programovou manipulaci. To znamená, že už nebudeme nikde klikat, ale naučíme se psát nějaký programy, pomocí kterých se dá s tou myší nějakým způsobem manipulovat. Primárně nejde o to, aby jsme se naučili psát programy, které tu myš třeba opraví nebo něco takového. To je algoritmicky vyšší dívčí. Jde o to, aby jsme mohli provádět nějaký hromadný operace. Příkladem je, mám 2000 STL a potřebuji je všechny nějak otočit, nebo zvětšit, nebo zmenšit, nebo něco takového. Na to se vyplatí samozřejmě napsat nějaký skript nebo program, než to dělat ručně. No, jde zkrátka o automatizaci. Jakým způsobem s těma STL souborama pracovat, je v reálném životě skoro jedno, existuje hromada různých knihoven pro různý programovací jazyky. V materiálech na mátku máme zmíněný asi 3, ale je jich mnohem víc. NumPy STL pro Python a NumPy, STL.net, STL Loader. Případně si můžete vygooglit knihovnu, která vám vyhovuje. Je trošku problém v tom, že STL je pro třeba v C nebo v C++ pojem, takže se dost blbě hledá STL library. Dejte tam ještě třeba triangular mesh a mělo by vám to najít to, co budete potřebovat. My na tomhle cvičení použijeme knihovnu AdMesh, protože je napsaná v C a protože na FITu se učí programování na začátku v C, takže předpokládáme, že to je jediný jazyk, kterým umíte všichni. Výhoda té knihovny AdMesh je, že se dá použít i z C++, pokud používáte C++, případně se dá použít i nadstavba pro Python a Ruby, pokud chcete používat něco víc vysokoúrovňového. AdMesh bohužel není úplně hezká knihovna, na druhou stranu na naše potřeby to bude stačit. AdMesh je nějaký program, který umí manipulovat se STLkama, já už přeskočím z těch materiálů do příkazové řádky. Stáhnul jsem si CubePad a CubeCorrect z předchozího cvičení. To znamená úplně dole, když se přepnu zase na tu triangulární mesh, úplně dole na konci stránky jsou tady nějaký soubory, já jsem si stáhnul dva, abych s nima mohl pracovat, abych měl nějaký STLko. Ale v podstatě je to jedno, můžu mít jaký STLko budu chtít, pokud představuje nějakou mešu. AdMesh je program, který vznikl v roce 96 nebo 97, což věřím, že pro vás už je asi pravěk. Jako nějaká diplomová práce na univerzitě někde myslím, že v Americe. A měl za úkol analyzovat mesh ve formátu STL a provádět nějaké opravy na ní, tak jak jsme mi minule klikali. Když tomu programu předhodím nějaký STLko, třeba tu správnou kostku, což připomenu je kostka, myslím, 1x1, která má všechno v pořádku, tak ono mi to řekne spoustu různých tady jako informací. Jo, tady Anthony D. Martin to napsal v roce dokonce 95-96.
No, to není zase tak důležitý pro nás, ale děláte nějaké věci, ke kterým se možná vrátíme, ale nejsou pro nás důležitý. Důležitý je, že to umí tu věc analyzovat, řekne mi, že to je to ASCII STL soubor. No, to jsme si říkali, že můžou být buď to binární nebo ASCII. Má to nějakou hlavičku, což je název toho modelu, když se podívám na ten soubor. Má to nějaké informace o velikosti toho modelu, o počtu těch facetů a o nějakých problémech. O, dokonce to spočítalo objem a další věci nám to ukázalo. Když to pustím na tu zlou kostičku, nebo rozbitou, tak se jí to pokusí opravit. Ta oprava probíhá zatím jenom v paměti toho programu. To znamená, že on tady spočítal, že to má 12 facetů a nějaký jsou tady špatný, mají nekonektované hrany. On to nějak opravil a vyšel z mu toho tady finál, že tam žádný takový nejsou. S tím souborem on nic neudělal, takže je pořád stejný, když to budu pouštět opakovaně, tak dostanu stejné výsledky. Pomocí command lineových přepínačů pak můžu zajistit to, že ten opravený soubor se někam zapíše, buď to jako binární STL, nebo jako ASCII STL. Případně to umí ukládat i v jiných datových formátech. A má to nějaký další přepínače, pomocí kterých můžu s tím dělat nějaký základní operace, jako to otáčet, mirrorovat, škálovat, translátovat. Dost podobný těm, který známe z OpenScanu. Umí to spojovat dvě STL dohromady, dělat nějaký další podobné věci. Jako program na opravu meše to umí opravit obyčejnou kostku, ale se složitějšíma modelama si to příliš neporadí. Co je potřeba říct o tady tom programu AdMesh je, že je napsaný v tom jazyce C a hromada tady těch operací, jako zapiš STL nebo otoč to o určitý úhel, má v sobě C-čkovou funkci. Takže v momentě, kdy se začal rozmáhat 3D tisk a začaly vznikat open source programy, které se zabývají nějakým způsobem STL souborama, což teda bylo až mnohem později, než tenhle ten program vzniknul, tak lidi byli líní, nebo jako v dobrým slova smyslu líní, jako programátorsky, že jo, aby si psali znova parsování STL a tyhle ty základní operace ve svých programech, takže často vzali tady ten AdMesh a začali to používat jako knihovnu. Výsledek je takovej, že ta knihovna sice existuje, ale to API není úplně knihovního charakteru. To znamená, že původně bylo napsané jenom pro potřeby jednoho programu a proto, když to chcete použít jinak, tak se to může zdát někdy trochu kostrbatý. Fajn. Aby jsme mohli programovat pomocí tady té knihovny, potřebujeme normálně GCCčko nebo nějaký jiný kompilátor na Cčko. A potřebujeme tu knihovnu mít nainstalovanou, včetně jakoby hlavičkových souborů a těchto těch věcí. Pokud máte nějaký Linux, znamená to, že potřebujete nějaký devel balíček toho AdMeshe, třeba já tady mám Fedoru a když se podívám na to, jaký mám balíčky s AdMeshem, tak mám ten AdMesh, což je ta command lineová aplikace, kterou jste před chvílí viděli, AdMesh Libs, což jsou knihovny, který používá ta command lineová aplikace, ale zároveň je můžeme používat my. A AdMesh Devel, což jsou ty právě hlavičkový soubory, který použiju k tomu, abych třeba linkoval nebo něco takového a importoval hlavně. Ještě mám nainstalovaný AdMesh GUI, což je bakalářská svitu, která umožní pomocí tady těchto funkcí, které tam jsou, jako otáčení a tak, tak to umožní dělat v klikátku. A to dneska dělat nebudem. Každopádně pokud máte třeba Ubuntu nebo Debian, tak tam máte něco jako libadmeshdev nebo libadmeshdevel. Pokud si to kompilujete sami ze zdrojáků, tak byste tyhle ty věci nemuseli asi úplně řešit. Pokud budete mít problém s tím, že vám to nefunguje nainstalovat, třeba na Windowsech, tak nám dejte vědět a my se vám pokusíme poradit. V těch materiálech je na začátku, jak se to používá. První věc je potřeba inkludovat tady hlavičkový soubor, je to jediný, který tam je.
Každopádně my se posuneme teda rovnou tady do té první ukázky, která je v těch materiálech popsaná, co se tam kde děje, a já to teďka v podstatě řeknu vlastními slovy. Stejně jako vy, nemusíte to psát sami, doporučuji to skopírovat přímo z těch materiálů. Jediný, co je problém, že tam jsou skopírované pak i ty čísla a je potřeba. Je potřeba to nějakým způsobem smazat. Já použiju tady editor Micro, samozřejmě vy si to pište, v čem chcete. Třeba ve Vimu nebo v Joe. Tak, mažu tady ty čísla, které tam zbyly navíc. Tenhle ten program je úplně jednoduchý. Všimněte si, že ve prostředku něco chybí, to znamená, že ten program toho moc dělat nebude. Z našeho pohledu je tady několik zajímavých věcí. Je to obyčejný C-čko, jo, takže tady budeme dělat nějaký ctrlib, to není asi důležitý. Musíme si nainkludovat tady ten hlavičkový soubor admesh/stlh a z toho přijede hromada různých věcí. Naprostá většina z nich, i když musím říct, že ne úplně všechny, se jmenuje s prefixem stl podtržítko. Takže vždycky, když tady uvidíte nějakou věc, která má stl podtržítko, tak to přijelo tady z toho souboru STLH. Můžete to používat. Co se tady děje? Mám tady nějakou proměnnou STL typu STL file. STL file je struktura, protože jsme v C, tak to nejsou třídy, která obsahuje všechny možné informace o tom daném modelu, který do ní budeme do té struktury dávat. Ať už jde o metadata, nějaký spočítaný informace, jako třeba objemy a tak. A hlavně tam jsou pak ty jednotlivý trojúhelníky, jednotlivý body, hrany, cokoliv si vezmete. Řekneme si za chvíli asi víc. Mám tady normální C-čkový string, char hvězdička, kde mám teda nějakou cestu k nějakému modelu. Já si tady udělám teda cube correct. No, zatím to tady bude takhle zadrátovaný. Když pak píšete vlastní programy, předpokládá se, že takovéhle věci dostanou na vstupu na command line, ale teďka pro zjednodušení. Pak je tady funkce STL open, která jako první argument bere referenci, to je tady tohle, jo, kdybyste měli zarezlý znalosti z Cčka, na tady tu strukturu STL typu STL file. K tomu je potřeba říct, že naprostá většina, skoro řekl bych, že všechny funkce z toho admeše berou jako první argument referenci na STL file. Můžete si to představit jako takový třídní přístup bez tříd, kdy máte strukturu a hromadu funkcí, které jako první argument berou referenci na tu danou strukturu. Kdyby tam byly třídy, tak to by byly metody nad tou strukturou. A vezme to pak tady nějaký file name nebo nějakou cestu. A co se stane? Ta funkce STL open to všechno z toho souboru přechroupe, podívá se, je to STL, je to ASCII STL, nebo je to binární STL, začne to louskat ty jednotlivé facety, ty jednotlivé vrcholy těch facetů, ty jednotlivé normály a sype si to někam do paměti. A pokud se to podaří, tak tady v té proměnné STL file je ta struktura, ve které najdeme ty data a můžeme k ním nějakým způsobem přistupovat. K tomu se dostaneme později. Vzhledem k tomu, že to nebyla původně funkce knihovnová, ale byla to funkce jaksi jenom pro nějaký ten program admesh, tak pokud to nastala nějaká chyba, jo, co může nastat za chybu, je, že najednou ten soubor tam není, nebo že to není ve skutečnosti STL, ale je to nějaký video třeba a on to neumí rozparsovat, nebo to je STL, ale ty data se nějakým způsobem poškodily, takže to nedokáže načíst, a tak dále, a tak dále. Těch chyb může být celá řada. Tak ta funkce udělala normálně natvrdo exit a ukončila ten program admesh. Což z hlediska knihovny není úplně ideální, protože my můžeme mít třeba, nevím, okýnkovou aplikaci, tam dáme soubor, otevřít, STL, klikneme na to a najednou celá aplikace se ukončí bez jakýhokoliv vizuálního okýnka s chybou.
Takže se později přidal nějaký způsob, jak se tady z toho ty chyby dají odchytávat, když se nastanou, ale ta funkce STL Open pořád nic nevrací. Funguje to tak, že potom, co uděláme tady takovou nějakou IO operaci, která může skončit špatně, tak je potřeba zkontrolovat určitý příznak, jestli náhodou nenastala chyba. A pokud nastala ta chyba, tak se s tou chybou patřičně nějakým způsobem vyrovnat. To znamená ukázat uživateli okýnko a říct, nastala chyba, nebo to zkusit znovu, nebo já nevím, to je teďka nepodstatný. Z našeho hlediska stačí zavolat funkci STL Exit on Error, která bere zase referenci na tady tu strukturu. Ta funkce dělá to, co má napsaný. Pokud tam byl error, tak to zexituje. Pokud tam nebyl error, tak to je no op, jede to dál a nic se nestalo. Tady přímo side effectem toho STL Open je, že pokud nastane nějaká chyba, tak on to vypisuje na standardní chybový výstup, takže není potřeba, pokud děláme konzolovou aplikaci, což my dělat budeme, toho uživatele informovat ještě nějak zvlášť. Pokud tady ten STL Exit Error neudělám a budu pokračovat dál a tady to v tom Cube Correct nebude STLko, bude tam něco špatného, tak dostanu falešný data, nějaký špatný, poškozený, nekompletní a když budu dál pracovat a volat ty funkce z toho admeše, tak s velkou pravděpodobností dostanu někde nějaký segfault, protože si šáhnu někam, kam si šáhat nemám. V horším případě to celý projde, ale výsledek bude něco úplně jiného, než jsem chtěl. Budu mít špatný, pracovat prostě se špatnýma datama. Proto vždycky, když dělám IO, udělám STL Exit on Error. Pak se s tím dá něco dělat, to si ukážem za chvíli. A na konci je tady ještě funkce STL Close. Připomínám, bere první argument jako referenci na tu strukturu, protože je to v podstatě jakoby metoda. To dělá to, že to zavře všechny soubory, které jsou pootvírané, uvolní to všechnu paměť, která byla naalokovaná a tak dále. Je to v podstatě takový destruktor, který ale je potřeba zavolat explicitně, protože jsme v Cčku. No a na konci toho STL Close není potřeba volat STL Exit on Error, protože to není jakoby operace s nějakýma souborama na disku, která může selhat. Pokud tady to všechno proběhlo dobře předtím, tak STL Close musí proběhnout taky dobře, pokud nemáme jako poškozenou paměť a pak je to úplně jedno. Když tady ten soubor uložím, vyskočím z něho, tak teďka můžu chtít to skompilovat. Samozřejmě víme, že kompiluje se pomocí gcc. Já použiju demo.c a v podstatě můžu tady jako dát output, že je demo. A dostanu takovýhle šílený LD errory, undefined reference na main STL open, STL exit on error. To jsou ty funkce, které jsem vám ukazoval. Je to proto, že ta knihovna je dynamická v externích souborech, tady právě třeba u mě v tom balíčku AnimeShlips. A musím říct, že to chci slinkovat s knihovnou AdMesh. Když tohle neudělám, tak to nebude fungovat. Pokud tohle to pustím, tak nedostanu žádnou chybu a ten program se tam objevil. Je tady normálně spustitelná binárka demo. Pokud vám to tady přes tady ten krok neprojde, je dost možný, že jste instalovali AdMesh nějakým neúplně standardním způsobem a je potřeba ještě říct třeba L a cestu k té knihovně, anebo I a cestu k těm hlavičkovým souborům. Pokud byste to nedokázali sami vyzkoumat, tak nám dejte vědět a my vám poradíme. Když teďka ten program pustím, tak se nic nestalo. No, samozřejmě to je proto, že ten program nic nedělá, že on si načte to STLko a pak se zase zavře. Takže z našeho hlediska nic zajímavého. Co je zajímavé, když posunu tady ten Cube Correct STL na nějaký jiný místo, to znamená, že už tam nebude a pustím to znova, tak bych měl dostat ten error, exit a tak dále. A opravdu nějaká vnitřní funkce STL initialize nemůže otevřít Cube Correct, protože tam není. Jo, skončilo to se špatným exit kódem.
přesunu to zpátky. A podívám se, co tady dál na vás máme připravených materiálech. Umíme napsat základní kostru toho programu, umíme to zkompilovat a pojďme se podívat na tu strukturu STL file. Vezmu si tady tenhle ten první řádek třeba a vrátím se zpátky do terminálu. Tady někde uprostřed toho todo můžu pracovat s tou strukturou, kterou mám proměnný STL, je to struktura typu STL file. Ta struktura má nějaký zajímavý atributy, jedna z nich je facet start. Facet start je ukazatel na nějaký ty jednotlivý facety. Respektive z hlediska toho, jak používáme ukazatele, si můžete představit, že to je pole, ono to je pole, dynamicky alokovaný. Takže když si šáhnu tady na hranatou závorku 0, tak se dostanu na první facet. V tom facetu je atribut vertex, což je staticky alokovaný pole o třech hodnotách, protože každý facet má tři hodnoty, takže tady můžu sypat 0, 1 nebo 2. A to má atributy x, y a z. Protože v STLku jsme v kartéském soustavném systému, tak každý ten bod má tři vrcholy. Tohle to jsou obyčejní 32-bitové floaty, protože STLko je takovýhle formát. To znamená, nemá smysl s tím pracovat jako s doublem, pokud nebudeme chtít dělat nějaký výpočty nad tím. V takovém případě se vyplatí to převíst na double, celý to spočítat v doublu. Pokud s tím ale chceme jenom čistě pracovat nějak na tom, co tam je, tak si to načtu jako float. Tímhletím způsobem můžu přistupovat k dalším věcem. Můžu tady prostě dát třeba jako 125, tady můžu dát třeba 2. Problém je, že taková kostka nemá 125 facetů a tudíž tady tohle to skončí nemile. Pravděpodobně to spadne na hubu. V horším případě by mi to dalo nějaký falešný data někde a měl bych špatný výsledky. Jak se vlastně dozvím, kolik tam těch facetů je, na to existuje další věc v tom STLku. A abych tady nevařil z vody úplně nějaký magický konstanty, jakože facet start a já nevím co, tak kde vlastně zjistit, co tam je za ty jednotlivé položky a na co se tam můžeme dívat. Když se podívám tady do materiálu, tak tady je třeba napsaný, že tam je stats, number of facets, to je užitečná informace. Na druhou stranu, pokud bych tady ty materiály neměl, tak se můžu podívat přímo do toho souboru STLH, což je taková, jakoby řekněme, odvážná varianta, nebo se můžu podívat do vznikající nepříliš dobré dokumentace, kde si podívám, jaký funkce a jaký typy tady v tomhletom hlavičkovém souboru jsou. A některý z těch funkcí a některý z těch typů mají v té dokumentaci napsaný, co dělat. Všimněte si, že jenom některý. Ono je to taky daný tím, že dokumentace k tomu původně vůbec nebyla a vzniká tak nějak jako dobrovolnicky. Každopádně, když tady najdu někde ten typ STL file, tak vidím, že má nějaký atributy. Jedna z nich je třeba tady ten to pole těch facetů a jedna z nich je tady ty statistiky. V těch statistikách je hromada různých informací, které se nám můžou hodit, když od té meši budeme chtít něco zjistit. Jedna z nich je právě number of facets, která je tady napsaná snad na začátku. Jo, tady. Což v našem případě je teda počet těch jednotlivých facetů. Když to tady zadám dovnitř, tak chci stl.stats jako statistiky .number of facets. To je normální integer, kterým se dá indexovat. Samozřejmě musím tady dát minus 1, protože chci poslední. No teď už bych neměl dostat žádný problém. Třeba takovýmhle způsobem.
pokud bych chtěl projít všechny ty facety, jeden po druhém, tak budu psát for cyklus, který jde od nuly do tady tohohle čísla a postupně tady prochází ty jednotlivé facety. Pokud budu potřebovat projít i všechny jednotlivé vertexy, tak budu ještě v tom dalším for cyklu mít for cyklus na 3, 0, 1, 2 a tam už pak můžu šáhat na x, y a z. Zajímavé věci, které ale potřebujeme dělat, je nějakým způsobem s tím modelem manipulovat. To znamená otáčet ho, posouvat ho, zvětšovat ho, zmenšovat ho, já nevím co všechno. Když se podíváte na seznam v tom STLH, tak je uvidíte. Případně, když se podíváte do té vznikající dokumentace, tak některý z nich tam jsou vysvětlený. V našich materiálech najdete ty, které považujeme za ty, které chcete použít. Je tady Translate, který to posune na rozdíl od OpenSchedule na nějaký konkrétní místo. Pak je tady Translate Relative, který funguje stejně jako Translate v OpenSchedule. Můžete škálovat pomocí třísložkového verzoru, to je jakoby, když škálujete v OpenSchedule pomocí vektoru. Můžete škálovat pomocí floatu jednoho, můžete rotovat kolem xu, kolem ypsilonu a kolem zetu. Stejně jako v OpenSchedule to bere úhel ve stupních, což v C-čku není úplně standard, takže pokud budete pracovat někde s radiánama nebo se sinusama nebo s něčím takovým, tak počítejte s tím, že to s úhlama nepracuje, teda se stupněma nepracuje a je potřeba to nějakým způsobem převádět tam nebo zpátky. Pak jsou tady nějaký zrcadla podle jednotlivých ploch. Co je důležité si uvědomit, je, že všechny tyhle ty funkce jsou void. Jo? Void. To znamená, že se nic nevrátilo. Všechny ty věci, které se stanou jenom v té naší struktuře. A ta struktura se změní jenom v paměti zatím. Zároveň je potřeba teda počítat s tím, že všechny tady ty operace probíhají nad tou floatovou aritmetikou. To znamená, když budete nějaký model točit o 360 stupňů třeba, jak je tady napsaný, tak se vám nevrátí úplně stejný. Vrátí se vám trochu zničený, protože to točení ho floatově omlátilo a ty data jsou zkreslený. Já si tady vezmu třeba tady tuto funkci STL Scale a ukážem si, jak takovou funkci použít. Tohle si zakomentuju, tady nebudem zatím žádný čísla potřebovat. Já zavolám funkci STL Scale, tady teda potřebuju referenci na nějaký STL file, tak v našem případě to napíšu třeba takhle a tady napíšu nějaký faktor, kterým se to má zvětšovat nebo zmenšovat. Já třeba tam napíšu 2, on je to float, takže jako je to 2,0 víceméně, ale Cčko si to nějak přebere. Když tady tohle to napíšu, můžu vyzkoušet, jestli ten program pořád funguje. Uložím ho, zkompiluju ho, opustím ho. Program evidentně nespadnul, takže se to asi povedlo. Když se podívám na to, jak ta kostka vypadá, můžu použít nějaký grafický nástroj, ale můžu použít třeba i ten command lineový admesh cube correct, který mi říká, že teda velikost je 1 a objem je 1. Já to teda dvakrát zvětším s svým programem a nic se nestalo. A moje úvaha, že pokud ten program skončil správně, tak nebyla správná. Je to proto, že tady vevnitř u toho volání toho STL Scale se ta operace provedla jenom nad tou pamětí, jenom nad tou strukturou a já jsem na konci tu strukturu uvolnil a ta struktura víceméně není už provázaná s tím konkrétním souborem CubeCorrect. Na to, abych si tady výsledek té operace nějakým způsobem uložil, tak potřebuju zavolat ještě speciální funkce na to ukládání. V materiálech jsou popsaný v tady v té sekci funkce pro zapsání modelu do souboru,
V podstatě jsou dvě, STL Write ASCII, STL to Write Binary, a fungují obě úplně stejně, akorát se jmenují jinak. Jedna zapisuje teda ASCII soubor a jedna zapisuje binární soubor, jak název napovídá. Já si zapíšu třeba ASCII soubor, protože mi na tom nezáleží. Zase tady je reference na ten objekt, teda, pardon, strukturu. Tady řeknu, do kterého souboru se to má uložit ve formě stringu. Dám tam nějakou cestu. V našem případě si tam můžu dát stejný název. To znamená, že se ten soubor přepíše. Ale nemusím. Můžu tady udělat nový string a dát tam nějaký jiný a budu ukládat kopii. Tady je poslední argument a to je název toho modelu, který se uloží dovnitř. Z hlediska naší meše nás ten název víceméně nezajímá. Často se tam píše, jaký program tu meš vytvořil. Jo, tam tady nechám teda whatever. A uvidíme. Co je důležité si říct, je, že operace STL write ASCII může selhat z hlediska věcí, které nedokážeme ovlivnit. Na disku není už dostatek místa. Nemáme práva tam zapsat. Nevím, něco takového. Třeba adresář neexistuje, do kterého to chceme zapsat. Proto, stejně jako u toho otvírání, je záhodno tady použít tu funkci STL exit on error, pokud, no, to se mi nepovedlo, pokud to neudělám, koleduju si o průšvih. Teď to uložím. Zase se podívám na tu teda kostku, která stále má objem 1 a počet facetů, teda ten se mi nebude tady 12, ale maximální velikost je 1 po všech osách. Když pustím svůj program, nevím, jestli jsem ho zkompiloval, tak pro jistotu zkompiluju, pustím svůj program a podívám se na tu kostku, už to má velikost 2 po každý ose, a tudíž se objem zvětšil na 8. No, můžete si spočítat, že 1 krát 1 je 1 a 2 krát 2 je 8. Stejně tak, když teďka to pustím znovu, protože to ukládám furt do toho samého souboru, tak se mi to tady zvětšuje. Jo? 4 krát 4 krát 4 je 64. Co si můžete všimnout, že v hlavičce toho souboru je napsaný, že to je solid whatever. Protože to jsme tam napsali my. No, to se tady bude objevovat. Co je asi dobrý vědět, je, že když se podívám do toho zdrojáku, tak teď tady mám jenom jednu tu operaci toho škálování. A ta operace toho škálování, stejně jako v OpenSkedu se děje kolem počátku souřadného a tyhle ty věci, které už byste asi měli znát. Co je ale důležitý, je, že je to škálování toho, co v té struktuře je. To znamená, že když tady napíšu STL scale 2, ještě jednou, tak to není operace, která nic nedělá, ale ve skutečnosti se to pak naškáluje 4x tolik. Protože nejdřív se vezme ten model, tak jak jsem ho naloadoval, tady, ten se pak všude pronásobí dvojkou ty velikosti a pak se vezmou ty pronásobené velikosti a zase se pronásobí dvojkou. Studenti často si pletou operaci o a operaci na. Tady v tomhle případě je to prostě operace o. O 2 se to zvětší, nebo jako dvakrát tolik, ale toho, co tam bylo. Ne na dvojnásobek původního. Takže když tady napíšu teďka 0,5, tak v podstatě jakoby to dvakrát zvětším a pak to na půlku zmenším. To znamená, mělo by to zachovávat identitu, když zanedbám floatové chyby. Takže když teďka udělám gcc a teďka udělám admesh. Ne, teď to pustím, pardon. Teď to pustím a teď udělám admesh. Tak dostanu 64. Pustím to a udělám admesh, je to 64 a pustím to a možná, že kdybych to takhle dělal do nekonečna, můžu nějakým způsobem dostat nějakou zaokrouhlovací chybu, možná ne, ale z hlediska
numeriky, jakoby se to nemění. Poslední věc, která je tady v materiálech ukázaná, je kompletní program na převod mezi STL ASCII formátem a STL binárním. V podstatě je tam všechno to, co jsme měli. Jediná věc navíc, je tam tady tenhle ten kontrola, tak já to tady zakomponuju do našeho programu. Tohle zase nechám zakomentovaný, protože to nebudem používat, ale mám to tady. Náš program slouží k tomu, nebo jakoby má sloužit k tomu, aby když načte binární STLko, tak aby ho uložil jako ASCII STLko, a když načte ASCII STLko, aby ho uložil jako binární, jako jednoduchý převaděč mezi dvěma variantama. Musím se podívat, v jakém formátu jsem to načetl. Na to tady slouží právě type, což je atribut těch statistik. Tady je jedna výjimka z toho pravidla, že všechno, co přiteče tady z toho STLH, má předponu STL. Jsou tady tři objekty, nebo tři čísla, nebo něco takového, který tu předponu nemají. A je to binary, ASCII a in-memory. Když načítám STLko ze souboru pomocí STL Open, tak tam vždycky bude buď to binary, anebo ASCII. V případě, že bych to STLko nenačítal ze souboru, ale nafutroval bych do něj data nějakým jiným způsobem, což se může stát, ale my to nebudeme potřebovat, tak by tam mělo být napsaný in-memory. Že to jako vzniklo v paměti a nikdy to nebylo načtený z nějakého souboru. Pokud to byl binární soubor, tak ho chci převést na ASCII. A v případě, že to tak nebylo, což v našem případě je jenom ta varianta, že to bylo načtený jako ASCII, nic z něho nastat nemohlo, tak ho zase teda můžu uložit opačně. Na to tady slouží funkce STL write binary. Všimněte si, že tady ten STL exit error musím dělat po funkci ASCII, po funkci binary. Pokud se vám nelíbí, že to tady je v obou těch branchích, můžete si to strčit tady za to. Bude to fungovat stejně. Já to nechávám uvnitř z didaktického důvodu, že vždycky, když udělám tuhle funkci, tak chci udělat tuhle funkci. A vždycky, když udělám tuhle funkci, tak chci udělat taky tuhle funkci. Jinak to nefunguje. No, když tohle to uložím, kompiluju, dostanu syntaktickou chybu. Dostanu syntaktickou chybu na řádce 19, protože mi tady chybí konec chlupatý závorky. Tak, když to zkompiluju, pustím, podívám se na ten soubor keep correct. Všimněte si, že to je binární STLko. Asi se můžu taky podívat třeba na to, jak je velký. Má 4 kilobajty. Teď to pustím, pardon, pustím znova ten svůj program. Je to ASCII STLko. Můžu se podívat, že má taky 4 kilobajty. V našem případě je ten soubor tak malej, že to nedělá velký rozdíl. A je to zase binární. Pokud si stáhnete nějaký větší STLko, který má víc než 12 facetů, má jich třeba tisíce nebo 100 tisíce, což není vůbec problém, tak uvidíte i podle velikosti, že se vám to mění, ten soubor. Že ten binární je menší, protože ten program je míň ukecaný. Bohužel v tomhle případě je to vždycky aspoň 4 kB, což je myslím minimum tady na tomto file systému. To je z hlediska admeše všechno. Co je pro vás důležitý? Není to, že existují funkce, jak se jmenují, to si můžete vždycky najít. Důležitý je, že existují knihovny, které vám umožňují s těma STLkama pracovat, a to buď to na té úrovni, že si
je můžete naparsovat, nebo vám to taky umožní to, že můžete přistupovat až k těm jednotlivým datům někde uvnitř, což se vám může hodit, když chcete ty data číst, měnit nebo něco takového. Že to tam má nějaký funkce, který umožňuje udělat typický operace s 3D modelem a že to umožňuje nějaký IO operace jako soubor ulož, soubor ukonči. Z hlediska té knihovny AdMesh přímo je dobrý vědět, funkce nic nevrací, jsou dementní a je potřeba po IO operacích zavolat tu funkci STL exit on error, jinak můžu dostat nepříjemný segfaulty nebo špatný data. K tomu, jak se to dá využít, máte v tomto cvičení zadanou úlohu. O úloze, když tak, bude i další video.